Čau všichni, kdo jste klikli na tohle video. Znamená to, že se o mě asi chcete dozvědět víc, když nevím proč. V každém případě tady je 20 věcí, které jste o mě určitě nevěděli, nebo vědět ani nechtěli. Občas křupu prstama. Je to fakt hnusný zlozvyk. Nedělejte to. Speciálně na mě taky můj výskok, kterým říkám double mega kickflip. Tak co, dáš to? Směju se ze spaní, což může být asi docela děsivé. Občas jsem taky náměsíčný a chodím po bytě. Ovšem samozřejmě taky mluvím. Legendární věta, kterou jsem prý řekl, zněla následovně. Je toho tam za 44 milionů, stačila by nám i půlka. Jakože, what? Jinak se strašně lehko leknu, a to i ve chvíli, kdy to všichni ostatní čekají. Paf. Obecně se bojím všeho, co vydává nějaký bzučivý zvuk, takže voz, včel, sršní, sekaček na trávu a další havěti. Mám taky takový menší problém. Narážím do věcí. Můj brácha Honza je přesně o 2 roky starší než já. Přesně. Hustý, co? Oba slavíme narozeniny 16. června. Jak jsme ale zjistili, tak to má i své nevýhody. Všichni si nás kvůli tomu pletou. Já neumím kreslit. Jakože vůbec. Moje kresby jsou prý tak špatné, že u slabších jedinců vyvolávají silnější újmu estetického cítění, průjem, popřípadě dobrovolnou slepotu. Mýval jsem dlouhý vlasy a nosil brýle. Šok! Jo, je to sice už dávno, ale je to fakt. Oči jsem se nakonec nechával operovat a vlasy, ty se mi jaksi přestěhovaly na záda. Fakt jako divnou příhodu s hvízdáním, protože já jsem vždycky měl hrozně nahlas jako hvízdat. A když mi bylo asi 8, tak jsem si hvízdal takhle na schodech a na 8. schodu jsem polkl a to hvízdání jsem zapomněl. Od té doby fakt neumím hvízdat, nepřijde sám. Chápeš to? Na základce jsem asi 2 roky dělal divadlo. Dokonce ve hře Strakonický dudák jsem hrál jednu z hlavních rolí. A musím říct, že oba diváci si to moc pochvalovali. A dodnes si pamatuju svůj první monolog. Zněl nějak takto. Ano, ano! Odjakživa jsem nesnášel ananas. Asi před rokem jsem ho ale omylem ochutnal a dneska je to moje nejoblíbenější ovoce. Teda, kromě svíčkové samozřejmě. Jednu ruku mám delší než druhou. Osobně si to vysvětluji, takže je to kvůli cvičení na kytaru. Nikdy v životě jsem se nenapil kávy. V tomhle videu to ovšem pro vás udělám úplně poprvé. Kecám. Nesnáším kávu. Dokážu rozeznat asi 6 barev, zhruba jako první počítače na světě, ale umím se vždycky vytasit s těmi správnými pomocnými slovíčky jako trochu, hodně, světlá, divná a podobně. Ovšem, taky jsem dobrý v tom vymýšlet si vlastní barvy. Žlutá, červená, modrá, světle modrá, hodně světle modrá, blankitná, moc Kaspického moře, jo! Navíc si od malička pletu žlutou a bílou a taky modrou a zelenou. Celkem smutný příběh, co? V plných chvílích se s láskou věnuji pěstování květináčů. Cože květináčů? No, jakože víš co, pěstuješ kytky, tak já jsem tam dal jako... Jakože v tom, jakože to for, víš. Pěstuješ květináče, že jo? Neustále se prospěvuju, když mám dobrou náladu. Santa Lucia. I když mám tak trochu depku. O sole mia, Santa Lucia. Umím lítat. Ale teď se mi nechce. Neumím vařit, ale absolutně nic. Vařím leda tak na kytaru. Když mi bylo 6, spadl jsem na hlavu. A do dneška mám na temeni 6 stehů. Naštěstí doktor tvrdil, že to na mě nezanechalo žádné dlouhodobé následky.